Okay. Je to Zuzana Huzárová, pardon, Palo Fabuš, Luboš Svoboda a Richard Kytanas vlastně pozdraví takhle přes Facebook, přes internet. Jenom vlastně jedno slovo k tomu, nebo jednu dvě věty k tomu letošnímu cyklu. Já jsem se snažil, aby středy na AVU se nějakým způsobem proměnily nebo otevřely. Souvisí to vůbec s nějakýma snahama, aby Akademie výtvarných umění vstřebávala nějaký novější impulzy, novější autory, novější myšlenky, novější možná i formy a formáty uvažování. A myslím si, že ten dnešní večer je úplně jako ideální pro vyzkoušení tady toho nějakého nového formátu, toho, že tady jsou velmi zajímaví autoři, umělci, teoretici a že vlastně ten večer ponese spíš v nějakým jakoby diskuzním duchu, než že by to byla nějaká předem připravená přednáška. Moc se na to těším, myslím, že po diskuzi navíc budeme pokračovat ještě do klubu, takže kdybyste chtěli nějak formálně i neformálně diskutovat, tak budu moc rád. Příští, už jenom poslední poznámka, příští středa na AVU bude za 14 dní, tuším, že to je 6., ne, je to 13. prosince. A přivítáme pražský kolektiv Diffraction Series, hlavně Vítka Bohala, možná Dustina Breitlinga, takže to bude vlastně pokračovat v takovémhle jakoby digitálním a možná trošku jako experimentálním kolektivním duchu. Děkuju moc, že jste přišli, a už předávám slovo Palovi, který uvede asi celý ten dnešní program. Děkuji. Takže dobrý večer. Už tady sešli motivování otázkou, co je to imaginace digitality, pokud to nemá být digitalita imaginace. Tohle je otázka, kterou si v debatách se mnou položil Luboš po nějakém čase. Mně se strašně líbí jeho poezie, protože se nějak utírá o digitalitu, já se dlouhodobě zajímám o digitalitu, takže vedeme velmi zajímavé rozhovory o tom, jak by se o té digitalitě vlastně dalo mluvit, protože ani já, ani on jsme na to ještě nepřišli. A máme dojem, že vlastně všechno to, co se řeklo a způsob, jakým se to řeklo oni, je spíš dlužen jakýmsi jakoby starým formám mluvení o věcech. A že ta snaha reprezentovat tu digitalitu není tak věrná, jak by mohla být. Samozřejmě to předchází potřeba porozumět tomu, co to ta digitalita vlastně je. Nicméně, já uvedu jenom takhle krátce, my jsme do debaty pozvali dva básníky a dva zároveň teoretiky. Zuzana Husárová je teoretička literatury, zejména elektronické, a Richard je teoretikem nových médií. Já sám se dlouhodobě zajímám digitalitou, novými médií, takže se jako velmi těším na to, jaký pohled na tuto otázku vnesou naši hosté. Pořadí bude takové, že začne Richard s příspěvkem 10 až 15 minut, ve stejném rozsahu pak Zuzana, pak představím já svůj pohled na to, co to je digitalita podle mě, a pak dáme slovo Lubošovi, který si připravil takový text, který přečte, načež bude následovat debata. Tímto bych teda dal slovo Richardovi, můžeš. Tak pekný večer všetkým, počujeme se. Počujeme. Výborné. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie na dnešnú konferenciu. Spoloval som sa organizátorom, keďže mám nejaké rodinné problémy, takže možno je to lepšie, že ma nevidíte, a radšej sa budete viac sústrediť na to, čo hovorím. Tak trošku musel som prispôsobiť teda svoju výpoveď v tom zmysle, že mal som pripravené nejaké slajdy, alebo teda ťažké asi opisovať to, čo som vám chcel ukázať doslova. Možno je to aj pitné, ale aj pre mňa je to taká výzva teraz začať vlastne ako nejako sa približiť, alebo aby sme mohli rozobrať tú tému nejako hlbšie.
som veľmi rád, že Zuzka Husárová vlastne je jednou z ako keby účinkujúcich dnešného večera, lebo so Zuzanou sme vlastne pred vyše dvomi roky vlastne prišli so špeciálnym vydaním venovaným vlastne teda špeciálneho vydania časopisu Enter, ktoré bol venovaný elektronickým formám literatúru, čiže intenzita aj proze, aj poezii, ale v podstate ten názov napovedal a zároveň aj trošku utajoval to vlastne, čo, keďže my máme tú tému, dáme ako čo je digitalizácia alebo digitalita a imaginácia digitality, tak trošku nejakým spôsobom, tak ako paradoxne, na jednej strane tá téma bola rozpínajúca sa a na druhej strane bola veľmi konkrétna. Čiže veľmi zaujímavý vlastne výsledok vznikol, keďže vlastne sa urobil výber v spolupráci s Máriou Menciou. Neviem, či sa k vám dostal, možno Zuzka jeden zo svojich zaujímavé, viem. Ja som ho mal pripravený, bohužiaľ teda nie som pripomný, ale fyzicky. Ale práve tu sme sa bavili o jednej takej, ako keby, takej nuance, a síce na jednej strane aj taká hra s pojmom, ktorá, teda ten Enter, časopis Enter, ktorý tu vychádzal už 10 rokov, tak toto bolo jeho špeciálne vydanie, to som mal povedal na začiatku, mal no, v podstate smerom repurposing, čiže vlastne niečomu, čo je znovu použiteľné, aby som Zuzke potom možno tak nadhodil túto tému, ktorá môže sa hlbšie vlastne tomu, proste aj neviem, je možno, že sa k tomu vyjadrí. A mne z pohľadu tejto témy dnešná večera vlastne pripadá ako jedna z takých podmnožín, pretože mňa osobne ako autora, ale aj šťastí teoretika, zaujíma práve tá, na jednej strane široko povedané, alebo teda všeobecnejšie povedané, tá interdisciplinarita, tej súčasnom umení, to myslenie, ktoré vlastne MediaArt ponúka, a zároveň tým, že akého tu nedopatrenia, hej, to tak nazývam to, tým, že sa venujem aj literatúre, respektíve, dá sa povedať, z toho pohľadu veľmi aj tradičnou, hej, jarnému zapisovaniu. Tento asi nový fenomén, ktorý tu dnes je a možno sami viete, ako vlastne ako fungujú smart city, smart city alebo pojmy ako IoT, čiže Internet of Things. Je to obrovská výzva a si myslím, že niekoľko dekád najbližších sa bude viac menej akoby reflektovať to v podstate v práveku z tohto pohľadu. A keby som sa vrátil späť teda k tej literatúre ako takému jednému z tých referenčných bodov momentálne, tak naozaj na jednej strane po formálnej stránke, po vizuálnej ponúka tej literatúre veľmi ťažký taký refreshment, ale alebo teda množstvo nejakých nuans od interaktivity cez teda real-time interaktivity cez immerziu, čiže je to fakt cross priestorový nejaký problém, čo sa týka formálneho vyjadrenia sa. Samozrejme, to je potom individuálne každého z tých autorov, ako sa vlastne nejakým spôsobom ako to vlastne vníma celé, aké jeho uznanie, čo mi inklinuje, aký hľadá svoj výraz. V podstate veľmi, veľmi podobné ako to, čo sme mali dnes na začiatku, kde sú prvé záznamy o nejakých literárnych úporoch ľudí, hej. Čiže sme takom akoby na jednej strane v permanentnom praveku, pretože sme sa neposunuli nejako výrazne v tom, že nás stále nejakým spôsobom drží forma, obsah, forma. Skôr je to, by som povedal, v tejto fáze zaujímavé hlavne z pohľadu
testovania samotného média, toho, čo ponúka. A ono ten človek v podstate ako taký, to je môj názor osobný, ja som taký trošku viac antropocentrický, hej, takže povahol aj proste niečím vnútorné, tak tá povahosť toho ľudského tvora, toho mozgu a aj toho cítenia vlastne s tým spôsobom aj brzdí a provokuje tú technológiu, hej, čiže a naopak, alebo teda spôsobuje problémy, hej, ktoré sa nám vracajú, hej, tieto technologické a tie stroje nám to vracajú, robia nám zle, čiže vlastne nejakým spôsobom a trápia nás, hej. My ich chceme trápiť, oni nás, čiže vzniká tu veľmi zaujímavý ako keby priestor, tá tenzia na to a konkrétne som spomínal ten Ubisoft, čiže nejaké všade prítomné mesto, mňa to veľmi fascinovalo. Z toho času, keď ešte počas štúdia architektúry som vlastne pôvodne ako volanie architekt, tak vlastne mňa táto vec zaujala asi za tých 6 rokov najviac a ostatok považoval som za takú vtipne práve stratu času, ale samozrejme jednodušene povedané. Ale to je niečo, kde sa spája vlastne ten priestor a čas. No a z pohľadu literatúry vlastne tento princíp toho všade prítomného niečoho, kde my vlastne priznávame to, že sme jeden organizmus, ktorý jednoducho musí nejakým spôsobom koexistovať, hej, v súčasnej infosfére dynamickej, tak niektoré z týchto princípov vlastne ja sa snažím napríklad svoje tvorbe uplatňovať a v tom výraze vlastne pracovať s tým, že teda už začínam opisovať to, čo som vám chcel ukázať, tak sa budem snažiť to nejako priložiť. V podstate sa dostávame k problému, že vy ako keby nejakým spôsobom transformujete, je to viac menej jedno, z ktorého bodu začnete a vytvárate určitú nejakú sieť, ktorú viete materializovať, vizualizovať, viete interaktívne nejaké uchopiť, viete ju šerovať, viete vlastne vytvoriť niečo, čo je vlastne provokatívne v tom zmysle, že by domovite toho vyšľadáteho čitateľa, respektíve skupinu ľudí, z toho vytvára to dielo, hej, toto je samozrejme už niekoľko dekád známa vec. A najkutnejšie, alebo také najzaujímavejšie pre mňa osobne je tá neustála transformácia od jedného bodu do iného a to v podstate nejaký spôsob podobne ako funguje Deep Web, hej, cez ten Tor momentálne, že máte ten taký akoby na spôsob cibule, čiže ten onion router princíp naozaj sa dá povedať, že veľmi podobné fungujem aj ja ako v pohľadu svojho tvorby, že tej vizuálnej poezii aj v podstate, že tá volatívnosť a tá transformovateľnosť ma fascinuje asi najviac na tom celom. Aj, čiže v podstate to až tak primitívne, že naozaj sa hrám de facto nechúpeľa, že s formou. A jedným z takých príkladov je taký cyklus, ktorý som robil, vlastne robím ho už de facto 4 roky. A nazýva sa QR Basho. Basho, pravdepodobne niekto vie, niekto nevie, tak je to v podstate, dá sa povedať, historicky dokladovateľný otec básnickej formy haiku, azijskej formy písania. A ja som si nejakým vybral text na začiatku, kde si dávno pracoval som vtedy v tom čase, som sa učil robiť processingom, čiže vlastne open source platformou, ktorý podporuje vlastne také lineárne kodovanie. Je to postavené, dá sa povedať, na JavaScripte.
dodnes veľmi vtipná a silná platforma. No a vlastne začal som vlastne nejakým spôsobom porovnávať podávu linárneho kódu, hej, s tým tradičným konvenčným písaním, hej, zľava doprava, hej, je tam tá istá gravitácia v tom písaní našom od malička. A nejakým spôsobom to nabúdavať a testovať. Je jeden veľmi zaujímavý autor, to sa venuje Mediar, tak určite pozná meno Eduarda Kaca, tak ako má veľkých milovníkov svojich, tak má aj nepriateľov. Ale je tu človek, ktorý ma napríklad fascinoval asi vyše pred 10 rokmi mňa osobne s tzv. Holopoetry, kde holografickou poéziou. A tam som si krásne vlastne všimol tú takú nelináritu, to, čo chcel tým vlastne povedať, hej, že to nabúra totálne, samozrejme vychádzajú z nejakých poštrukturalistov a tak ďalej. Ale aj nejakého filmiasa z Rodosu, jednoducho nejakého historického bádania toho vizuálneho v tej literatúre, no. To by som musel zájsť ešte hlbšie do iných možných zákutí. Ale sa vrátim späť, Lúko, keď som pracoval s tým textom toho QR Basho, tak teda s textom, ktorý v podstate v tom čase mi bolo aj jedno, ako sa nazývalo to haiku dané, ale pracoval som s tým ako niečím, čo je materiálne, hej. Niečo, čo je vlastne zoradené, teda tie štruktúry, hej, odkazujú na celú históriu, možno vývoj jazyka ako takého a znakov a grafem a tak ďalej. A snažil som sa vlastne nejakým spôsobom cítiť do toho papiera fyzicky, jednoducho, respektíve začal som pracovať s tým textom ako nejakou akoby materiálnou, doslova materiálnou vecou toho obdobia, nejako, hej, na podstate fascinujem aj sám sa v tom zmysle, že neviem doteraz prečo, ale mal som taký pocit, že jednoducho aj teraz mám ten pocit, že viete, rozprávam niečo, čo možno niekto ani nepočúva, čo teraz hovorím, alebo ja, to nezaujíma. Áno? Áno, už majú, už mi to dávate aj adekvátne návod, ďakujem. Dobre, takže dopoviem už len, že jednoducho aj list papiera, o ktorom bola jedna z týchto básní haiku, je de facto kráder. Čiže to uvedomenie si toho priestorového vnímania, úplne základného, úplne basic, ma dovedlo postupnému nejakej práci, samozrejme aj stavujúčia softverov, čiže nejakým spôsobom tú digitalizáciu tej už sprostredkovanej reality a následne ďalšej transformácie nekonečnej, dá sa povedať, že toto je jednoducho niečo také, kde vlastne vzniká aj priestor na to, že človek by strašne mal vedieť veľa toho a niečo objaviť, ale zároveň dobre, že sa mu to stále vzdialuje, lebo nám hrozí potom nekonečná nuda a to je vlastne smrť, ktorú nechceme. Čiže takto by som sa rozlúčil veselo s vami vo svojom predhovore. Tak neviem, dúfam, že ste ma rozumeli dobre. Okay, ďakujem, Richard. Áno, počujeme sa. Predal slovo Zuzane. Áno, ďakujem. No. Ríšo, môžeme ťa vypnúť? Kľudne, a my potom zazvonte, alebo čo? Dobre, takže nepotrebuješ to počúvať, dobre. Tak neviem, keď vás to ruší, keď to malo rušiť, tak môžete vypnúť, mne to nevadí. Stačí, keď nebudeš dýchať. Aha, dobre, tak položím mobil trošku ďalej. OK. Ale nás jde počuť.
No, to je, OK. Toto mi dá nie. No, nie, nemusíš to naplatiť. Aha, tam je to takto, dobre. Dobre, tak ja som rozmýšľala teda, že ako uchopiť tú imagináciu digitality, tak som si najprv položila otázku, že čo je to tá imaginácia, pretože to vlastne ako keby nemusíme vnímať len ako nejaký prúd myšlienok, ktorý plynie, ale vlastne my väčšinou rozmýšľame o tom zachytení toho prúdu. Čiže nie len o tom, že prebieha nám niečo hlavou, čo je väčšinou asociatívne a neuchopiteľné akýmkoľvek médium, ale vlastne väčšinou sa rozprávame už o tom, buď o tom objekte, ktorý vznikne ako, ako postproces tej imaginácie, alebo vnímame tú imagináciu ako nejakú metódu alebo princíp konštruovania, vnímania, spracovávania dát a tak ďalej. A pomohla som si Johnom Ruskinom, ktorý už v polovici 19. storočia povedal, že vlastne tá imaginácia je tou najúžasnejšou mechanickou silou, čo mi prišlo také strašne zaujímavé, že už v tom 19. storočí vnímali imagináciu nie ako niečo, čo len je akože asociatívne alebo plynulé. Na, tu, na ten asociatívny model mysle prišli až v polovici 20. storočia. V tom 19. storočí to vnímali mechanicky, ale prišlo mi to zaujímavé, že vlastne oni uvažovali o tom médiu, alebo vlastne o tom, ako sa to dá uchopiť proste cez nejaké procesy. A ďalším vlastne zaujímavým poetom, alebo vlastne zaujímavým, asi teda najzaujímavejším, ako sa vníma celým západným kanonom, je Shakespeare. A on vlastne vo svojej vlastne jednej zo svojich diel Sen noci svetojanskej vlastne rozpráva o imaginácii ako "and as imagination bodies forth the forms of things unknown, the poet's pen turns them to shapes and gives them to airy nothing, a local habitation and a name." Čiže vlastne ako keby tá imaginácia je niečo, čo je nejakou priestorovým osídlením a menom. Čiže vlastne to je ako keby to, čo ten človek, ako ten básnik dodáva. Čiže vlastne je to niečo, čo je úplne airy, ale tým pádom vlastne ako keby to úlohou toho básnika je dať tomu nejaký priestor, da môžeme vnímať aj ako čas, a zároveň nejaké meno, ako keby to pomenovať. A potom vlastne ako keby, keď už rozprávame aj, alebo vnímame to ako keby nielen z procesu tej imaginácie, ale aj z procesu toho, že ako to uchopiť, tak sa môžeme dostať aj k nejakej takej tej mediálnej teórii 20. storočia, kde máme Marshalla McLuhana, ktorý vlastne vnímal imagináciu ako early alarm system of technological change, čiže vlastne tým predpovedal vlastne všetko to, čo poznáme zo sci-fi, z celej literatúry, z celého umenia, že vlastne to umenie je schopné predpovedať niečo, čo vlastne technológie, alebo ako keby tá produkcia, či už je to liberálna, neoliberálna a tak ďalej, tak ďalej. Čiže vlastne ako keby je to niečo, čo to umenie vie uchopiť dávno predtým, než sa to stane, čo ma vlastne ako keby poznáme z tej literatúry. A podľa neho, vlastne Marshall McLuhan, asi ho poznáte, známy mediálny teoretik, zaujímavé je, že on bol profesorom anglickej literatúry, čiže vlastne najprv sa k tej mediálnej teórii dostal cez literatúru, cez prednášanie o anglickej literatúre, a on vlastne rozprával, že tie literárne texty sú nejaké úžasné traces alebo stopy nejakých historických zmien alebo posunov v tom senzorickom a imaginatívnom živote. Že vlastne ako by tie literárne texty nám pomáhajú mapovať to, čo sa v tej histórii, tej ľudskej imaginácie dialo. A tuto náš kamarát Nietzsche rozprával, vlastne povedal, neviem, či stále to rozprával, ale raz to povedal alebo napísal, že vlastne naše writing tools are also working on our thoughts. Čiže vlastne nie je to tak, že my máme myšlienky, ktoré vlastne ovplyvňujú všetko ďalšie, ale to médium alebo to, na čo to píšeme, alebo za akých podmienok to píšeme, alebo v akej dobe, alebo teda kam, a možno aj komu, ovplyvňuje to, čo to je. Čiže vlastne ako keby ten Nietzsche vlastne predpovedal už to medium is the message, čo potom neskôr vlastne povedal ten McLuhan. Kamarát Friedrich Kittler, mediálny teoretik z Nemecka, tento posunul ešte oveľa ďalej, vlastne bol známy teoretikom z 80. rokov. Vlastne on mal ideu, že koncepty a imaginácia sú vlastne efektmi médií.
A tie médiá neznamená len televízia, počítač, telefón a všetko, čo máme tu kybertechnológiou, ale vlastne, že to, na čo to píšeme, určuje tie koncepty a určuje vlastne tú imagináciu. Čiže vlastne tá otázka toho, kam to dávame, je strašne dôležitá pre to, ako tá imaginácia je reprezentovaná. Aj možno, že aj ako vlastne tá imaginácia funguje. Pretože je extrémne veľa výskumov ohľadom toho, ako sa zmenili literárne texty po tom, ako prišiel typewriter, písací stroj, ako sa vlastne literárne texty zmenili potom, ako prišiel počítač. Čiže vlastne všetky tieto médiá, všetky tieto stroje ovplyvňujú to, ako vlastne tí básnici alebo iní spisovatelia, možno aj spisovatelia románov, tí možno, že trošku menej, ako sa vlastne ovplyvnilo to, čo dávali na ten papier, nazvime to, alebo na tú obrazovku. A vlastne tuto potom ďalej to aj rozvíja, že vlastne tie gramofóny, filmy a tie písacie stroje, vlastne všetko toto zmenilo, ako keby to budúcnosť tej literatúry. A nástupom takzvaného fonografu, ktorý vlastne ako keby neskôr sa stal, ako keby sa začal vnímať ako gramofóny, keď gramofón nemal takú tú dobrú schopnosť zaznamenávania zvuku, vlastne spôsobilo, že ten básnik, ktorý dovtedy mal tie dlhé, možno aj tisícročia, monopol vlastne písania nad senzorickou skúsenosťou, vlastne tak to vlastne skončilo. Čiže vlastne to zaznamenávanie zvuku spôsobilo, že básnici prestali byť vnímaní ako niečo, čo je immortal, niečo, čo je nejaká božská figúra a stali sa zároveň jednými z umelcami, ktorí vlastne zaznamenávali tú senzorickú skúsenosť. A to sa stalo vlastne zaznamenávaním hudby, potom neskôr zaznamenávaním obrazu a tak ďalej. Čiže toto je jeden z tých prvých fonografov od Edisona, priamo tento by to mal byť. Potom je otázka vlastne prepojenia tej poézie a tej imaginácie, sú tzv. Imaginárne médiá, čiže vlastne, že nemusí byť vlastne imaginárno len to, čo máme v hlave a potom sa to niekde materializuje v nejakom texte, ale vlastne, čo sú to tie imaginárne médiá? To sú vlastne tie médiá, ktoré si tí ľudia predstavujú, že takto by to mohlo fungovať, alebo toto by mohlo byť. A jeden z teoretikov mal takú zaujímavú myšlienku, že jedným z najesenciálnejších imaginárnych médií sú modliace sa ruky, pretože vlastne ľudia, keď sa modlia, ja nie, ale ľudia, keď sa modlia, tak vlastne vyžarujú nejakú tú energiu do nejakej takej vyššej bytosti. A to je vlastne ako keby to médium toho sprostredkovania tej ďalšej informácie. Ďalšia ako keby nejaká taká idea tých imaginárnych médií, toto je skica Leonarda da Vinciho o prvom pohyblivom robotovi, ktorý vlastne neskôr sa stal aj reálnym médium. A toto je obrázok Athanasiusa Kircha. Athanasius Kircher je môj najobľúbenejší barokový autor, alchymista, akože v strašne dobrom zmysle blázon. On robil všetko možno, on robil teóriu, poéziu, robil rôzne ako keby systémy na zaznamenávanie literatúry, na vymýšľanie literatúry, na premýšľanie o svete. A on vlastne vytvoril takúto ideu vlastne cat's piano, čiže vlastne vy tam boli tie mačičky a vlastne vy hráte, ako hráte na to piano, tak im to dáva nejaké impulzy a tým pádom škrečia. Čiže je to také trošku iné mačičkové piano. No a potom vlastne tie imaginárne médiá sa neskôr vlastne stali ako keby imaginárnymi médiami, ktoré sú už zaznamenované nielen v myšlienkach, ale stali sa aj nejakým prúdom nejakého toho dlhšieho premýšľania a teda nebodaj aj uvažovania ako takého, teda samých sebe, čo vlastne asi poznáte Westworld, kde vlastne ako keby tá ideá je, že tie roboty samotné dostanú nejaké vedomie a teda bojujú, začnú bojovať za to svoje uvedomenie si seba, za to svoje bytie, za tie svoje emócie a tak ďalej. No a tu máme našu Sophie, ktorá už dostala v Saudskej Arábii
občianstvo, to ste asi zachytili, to prvá robotka, ktorá sa stala občiankou, čiže vlastne to, čo kedysi bolo nejakým imaginárnym médiom, je dnes reálnym médiom so svojimi nejakými potrebami, myšlienkami a tak ďalej. Jednou z jej myšlienok je, že chce zabiť ľudstvo, no tak uvidíme. No a potom je vlastne otázka toho, že nie len keď tie médiá sú nejaké imaginárne, ale keď priamo rozprávame aj o texte ako médiu, tak ten text ako médium nemusí vždy pôsobiť ako klasický text, ktorý je napísaný v klasických vetách s klasickým zmyslom a s klasickou nejakou štruktúrou. A mnohí progresívni ľudia rozmýšľali o tom, ako zapísať to imaginárno iným textuálnym médium, ktoré je ale napísané inak. Tak toto je napríklad Giovan Battista della Porta už v 16. storočí, bol to tiež veľmi zaujímavý človek, tak ten vytvoril takýto vlastne digitálny systém zápisu, kde vlastne si označil tie písmenka na základe bodiek alebo čiarok a takto vlastne vytvoril si takú vlastne schému zápisu alebo kódu, môžeme to nazvať, a tak vlastne akože písal o tom, že aj takto by sme vlastne mohli zapisovať. Ďalšími zaujímavými projektami, kedy vlastne text je médium imaginácie, ale takej imaginácie, ktorej reálny čitateľ nerozumie, je tzv. Vojničov manuskript, ktorý pochádza z rokov 1404 až 1438, nevie sa presne. Nevie sa ani, kto je jeho autorom. Vojnič sa volá preto, pretože v 20. rokoch 20. storočia ten kupec, ktorý ho predal do tej nejakej verejnej sféry, sa volal Vojnič, nazývam Vojnič, možno to bol Vojnich. No aj ideou toho Vojničovho manuskriptu bolo, že ona sa skladá, je to úžasná kniha z toho 15. storočia, ktorá obsahuje, prvá časť obsahuje ako keby herbár, sú tam popisy kvetín, potom sú tam také zvláštne kanály, potom sú tam nahé ženy, potom sú tam nejaké alchymistické veci, je tam zverokruh a tak ďalej. Ľudia strašne dlho riešili, čo to je, pretože je to napísané v abecede, ktorá obsahuje 14 000 znakov a tie slova nenesú žiadnym jazykom. Čiže vlastne je to vymyslená abeceda s vymysleným jazykom. Žiaden z tých popisov nikto doteraz nerozluštil, i keď sa o to mnoho ľudí opakovane pokúšalo. A ako keby, okrem toho, že to je veľmi zaujímavý projekt, ktorý si viete nájsť aj online, tak ešte zaujímavé prepojenie s Prahou je, že prvým ako keby overeným vlastníkom toho manuskriptu bol londýnsky alchemista, ktorý žil v Prahe. Potom neskôr to od neho po jeho smrti zobral vedúci univerzity, teda vedúci rektor Pražskej univerzity, čiže to tu ako keby v tej Prahe tak kolovalo, strašne veľa ľudí iných to chcelo, napríklad ten Athanasius Kircher, tomu to nikdy tento vlastník nepredal, lebo to bola strašná ako keby vzácnosť. A najnovšie výskumy, myslím, že z tohto roka sú, že to bol ako keby medicínska pomôcka na pomoc ženám. Ako keby, preto sú tam tie kanály, preto sú tam tie ako keby nahé ženy, ale tam je zaujímavé to, že z toho množstva, tam je nejakých 60 strán kvetín a rastlín, z toho sa rozpoznali len 3. Čiže tiež je zaujímavé, že čo sú to tie rastliny, kto to nakreslí a tak ďalej. Ale zaujímavé to je, že to je vlastne napísané v neznámej abecede s neznámym celým kontextom. A ďalšie zaujímavé dielo, ktoré je napísané podobným princípom, je Codex Serafinianus od Luigiho Serafiniho. Je to projekt zo 70. rokov grafického dizajnéra, ktorý si tiež vymyslel vlastnú abecedu s vlastným ako keby spôsobom radenia. Čiže tiež to pôsob, ako keby ste čítali text, ale ten text nedáva zmysel, pretože tomu nerozumiete. Ten Luigi Serafini zatiaľ žije, ale tiež neodpovedá na žiadne e-maily ohľadom toho rozluštenia, čiže sa to snaží strašne veľa ľudí luštiť. A tiež to je to ako keby správa o nejakom zvláštnom svete, čiže to obsahuje botaniku, obsahuje to, toto je napríklad ako vznikajú niektoré druhy živočíchov, napríklad krokodíl, ako vzniká a tak ďalej, tak ďalej. Čiže sú tam ako keby strašne zvláštne nejaké objekty
ktoré teda čiastočne pochádzajú z tejto zeme, ale nepochádzajú z tejto zeme. Čiže vlastne otázka je, že ako keby ako, že tie možnosti, tie textové reprezentácie neznamenajú len, že to musí byť napísané klasickým textom a musí to byť zrozumiteľné. Ten text môže pôsobiť ako médium, ktoré je iné. Hej, to boli ako keby otázky tohto. Otázky toho tiež, ako spracovávať knihy alebo spracovávať texty, poskytli aj viacerí autori v 20. storočí, ktorí už boli trošku unavení z kníh. A toto je Willemard z roku 1910, ktorý vlastne toto dával svoje pohľadnice, alebo rozširoval svoje pohľadnice, že ako vlastne bude fungovať život v roku 2000, čiže vlastne nebudeme musieť už vôbec čítať, pretože je to namáhavé pre oči, je to bolivá z toho telo, ste máte pri tom skrútenú chrbticu, čiže vlastne sa vám to bude takto liať do hlavy. Poslednú minútu, áno. A ešte, aby som sa dostala ako keby trochu k tej súčasnosti, tak je dobré, že túto session máme v novembri, pretože v november je v Amerike takzvaný jednakže National Novel Writing Month, čiže vlastne ľudia píšu počas jedného mesiaca romány, ale vlastne ako keby v roku 2013 Darius Kazemi rozhodol, alebo teda dal svoj status, že poďme generovať knihy. Že vlastne ako keby nemusíme vždy len všetko písať na novo, ale môžeme aj generovať. Čiže vlastne ako keby vytvoril alternatívu a tá je NanoGenMo, čiže National Novel Generation Month, v rámci ktorej vznikli veľmi zaujímavé projekty. Napríklad jedna z nich, Lisa Dale, je veľmi zaujímavá autorka, ktorá robí extrémne veľa zaujímavých generatívnych projektov a ona napríklad spravila to, že vygenerovala nový ten Vojničov manuskript, čiže vlastne našla si všetky tých 14 000 znakov, ktoré sú online, vytvorila nové kombinácie tých znakov a pridala k tomu akoby nové nejaké archívne vizuálne materiály, čiže viete si nájsť aj akoby tú jej knihu, ktorá je v PDF-ku s nejakými ako keby ukážkami, čiže to sa dostávame naspäť k tomu. A ešte ako keby, keď máme prepojenie medzi tou literatúrou a niečím, čo to má znamenať vopred, tak známa je poviedka od Borgesa, Záhrada rozvetvených ciest, alebo to, k tomu sa, nebudem to už rozvíjať, ale vlastne ako keby prvým dielom, ktoré rieši digitálnu literatúru alebo digitálnu generatívnu, už mám dva slajdy, to už dám, tak je vlastne akože prvé dielo tej generatívnej ako keby umenie ako takého, je generatívna poézia, čo je tiež celkom zaujímavé. Je to projekt Love Letter Generator z roku 1952 a Christopher Strachey vôbec nebol žiadny poet ani umelec, on bol učiteľ fyziky na strednej škole a dohodol sa, že on pôjde si vyskúšať Manchester Mark I počítač a vytvoril tam generátor milostných listov. A je ako keby strašne zaujímavé na tom generátore milostných listov, ktorý vlastne je tu, nebudem to už spúšťať, tuto niečo vidíte, je, že vlastne tam je to ako keby, je to vytvorené tak, že to vlastne z databázy kombinuje navzájom slova, tak aby z toho vznikla tá milostná poézia. A to sa vždy podpisuje ako MUC, čiže Manchester Mark United Computer. A tá story, ktorá je za tým, je, že on bol teplý a on to vlastne akože písal takéto skryté listy Turingovi. Vlastne ako keby Turing to mal ako keby jeden z tých mála počítačov, ktoré tam boli. Čiže vlastne ako keby takto takým zaujímavou vlastne skrytou kombinatorickou literatúrou si navzájom vlastne v čase, kedy vlastne bola táto láska zakázaná, tak si vlastne možno vymieniali správy, aj keď to bolo generované, aj keď to bolo počítačové, tak vlastne zahrnuli ten počítač do tej svojej možnej lásky. Nevieme vôbec, či ako keby bola opetovaná, aká bola ten ďalší priebeh, ale toto je nejaká taká story za tým. A keď, aby nech nezostaneme len v tej imaginácii, nech sa dostaneme aj k tomu digitálnemu, tak vlastne ako keby, keď sa z dnešnej doby, keď už uvažujeme o takej postdigitalite, pozeráme na to digitálne, tak to môžeme vnímať buď ako niečo sterilné, čo je akože high-tech, čiže vlastne ako keby ten modrý svet nejakých dát, ktoré prúdia, alebo ako niečo, čo vlastne veľmi ako keby limituje tú skúsenosť, hej, že
vinily sú kvalitnejšie ako MP3, fotografia je analogová, je kvalitnejšia ako, ako digitálna a tak ďalej. Čiže vlastne sú to ako keby dva tie pohľady na to, že buď sa rozprávame o tých korporáciách, o tých dátach, alebo o tom, čo je vlastne ako keby také obmedzené. A zaujímavé tiež je, že keď vlastne ako keby idete etymologicky k tomu, to, čo znamená to digitálny, tak vlastne prídete k tomu, že vlastne pochádza to zo slova digitus a z latinčiny to znamená prst. Čiže keď už sa rozprávame ako keby imaginácii digitality, tak môžeme sa dostať aj k nejakej imaginácii tej prstovosti, taktilnosti a tak ďalej, čo vlastne ako keby s tým klasickým pojmom digitality vôbec nesúvisí. Čiže tá digitalita ako taká bola ako keby používaná aj na veci, na ktoré pôvodne nebola, ale vlastne pôvodne je to teda prst. Ja tam by som skončila. Ďakujem. Až bude mluvit Luboš, tak on vám řekne, že pro něj tady ta otázka se týká především poezie, protože je básník a přemýšlí nad tím, jak o těch věcech psát. Pro mě ta otázka souvisí spíš s tím, jak o digitalitě mluvit nebásnicky, jak o ní mluvit ve snaze přiblížit, co by to vlastně mohlo být, způsobem, který si nevynucuje nějaké dodatečné studium, nevynucuje si odbíhat do knihovny k pojmu, vysvětlení pojmu, které bych použil. Chtěl bych vlastně dospět k takovému mluvení o digitalitě, které je schopné promluvovat a pojmenovávat a něco dělat i bez těchto teoretických pomůcek. A jeden z největších problémů, nejčastějších problémů, jak vysvětlit tu všudy přítomnost digitality, jak o ní mluvil i ten Richard, je vlastně jakoby snaha poukázat na to, že ono, ta všudy přítomnost digitality nekončí u všudy přítomnosti elektronických zařízení. Nejde jenom o to, že ty mobily a ty počítače a ty laptopy nosíme s sebou všude, že máme všude signál, ale také, děkuji, že i ve chvíli, kdy je odkládáme, tak s nima počítáme. Když zapomeneme doma mobil, vyjdeme do ulice a uvědomíme si, že nám chybí, tak je to vlastně pocit, jako kdyby nám někdo amputoval něco. A to jsou vlastně to pojetí médií jako protéz. A právě to, že ta protkanost toho počítání s tím, co to digitální prostředí umožňuje, je pro mě právě to vymezení té její ekologie. To, že dnes už pravděpodobně bychom nenašli, ne že ani tak výrobní činnost, pracovní činnost, ale pravděpodobně žádnou lidskou činnost, která by alespoň v jedné ze svých fází neprocházela počítačovým zpracováním. A ne, že všechny ty činnosti alespoň v jedné ze svých fází procházejí počítačovým zpracováním, ale nikdy nestojí sami o sobě, vždycky se protínají nebo jsou podmiňované činnostmi jiných lidí a ty sami o sobě ve své, některé svých fázi procházejí počítačem. A tohle je to, co, takhle jak vlastně rozumím to, čemu se někdy říká kybernetizace všech existenčních forem. Že digitalita opravdu je sice podmíněna technologicky, ale ve svém celku je to něco velmi hybridního, co tou technologií počíná a končí naším myšlením a to, jakým způsobem zacházíme se světem. Proto ta digitalita pro mě měla vždycky ontologický rozměr. To, že někteří z vás víte, že teď probíhá v Šalounu série přednášek, ve které já se snažím dopracovat k tomu a o těchto věcech mluvit. Zatím se mi to moc dobře nedaří, protože jsem to zestručnil jenom na 9 přednášek. Takže je to něco, k čemu mám teprve jenom dospět. A i tato minikonference vlastně není nic jiného, než jakási snaha formulovat otázku. Takže tady jsou vlastně ty odpovědi možná ani tak nedozvíte, protože my je sami nemáme. A to, k čemu jsme vlastně chtěli jakoby
i ty hosty vyzvat, je vlastně konfrontace s tím, jestli na té otázce vůbec záleží, jestli je formulovaná dobře a pokud ano, tak kterým směrem se vlastně vydat hledání té odpovědi. Ještě zmíním dvě věci. Jedna je právě ten ontologický rozměr. Já jsem na těch přednáškách velmi často mluvím o tom, že ten stav, ke kterému ten lidský úděl dospívá v digitálním prostředí, se vyznačuje tím, že dochází k nerozlišitelnosti fikce a reality. Že ta realita je tak přereprezentovaná, tak přematematizovaná, tak překvantifikovaná, že ona okamžitě v smyčce reaguje na sebe sama. Někdy tomu taky říkám sebezavinutí. Že vlastně veškerá skutečnost, tak jak se s ní stahujeme, se stala vlastně adaptivním systémem v obvodu, který kmitá rychlosti milionů operací za vteřinu. Takže ono ani ta smyčka, jakkoliv bychom si představili jako smyčku nebo nějaký obvod, tak už je tak uzavřená, tak stažená, že má mikroskopické rozměry. A to nám vlastně dovoluje mluvit o tom, že ptát se vlastně, jakým způsobem my se k tomu světu vztahujeme v intenci ontologické otázky po tom, co je. A já na těch přednáškách mluvím o tom, že ono dnes už ani tak moc nezáleží právě na základě té uzavřenosti, toho sebezavinutí, ani tak moc nezáleží na tom, co je pravda, posuzování pravdivosti jednotlivých výroků, tvrdění systému, teorií, jako spíš ptání se po tom, co ty, které výroky, tvrzení a reprezentace spíše dělají. Tady tohle je dílo, myslím, že skotského umělce Nathana Coleyho, který odkazuje k anekdotě ze 17. století, kdy v jakési francouzské vesnici se dělo příliš mnoho zázraků. Což 17. století je doba, ve které probíhá ještě velmi litý boj mezi státem a církví. A ten konflikt, který vlastně ta skutečnost, že tam děje mnoho zázraků, vyvolal, spočíval v reakci panovníka, který právně vlastně zakotvil, že v té vesnici se žádné zázraky dít nemají, že tam žádné zázraky dít nebudou. There will be no miracles here. Což je vlastně velmi hezké a ten umělec to vlastně ještě zdůrazňuje, že vlastně někam do vzduchu závisí nějaké tvrzení, které je vlastně ontologickým výrokem a tím samotným tvrzením tu realitu vlastně uskuteční. Takové to enactment. To, k čemu já vlastně dospívám a chci ještě dospět v průběhu těch přednášek, je to, že ta situace dozrála do takového stavu, kdy v tom vzduchu visí převrácení tady toho tvrzení. There will be miracles here. Právě tím, že ta fikce se uskutečňuje v podstatě okamžitě, tím, že vyslovení něčeho, právě tou okamžitou propojeností všeho, ta realita se začne stahovat vstříc tomu tvrzení a začne se materializovat, ačkoliv to zpočátku byla čirá fikce, tak vlastně dostáváme se do stavu, kdy vlastně jsme všichni kouzelníci a pouhým tvrzením něčeho vlastně něco uskutečňujeme. Je vlastně taková ta stará židovská představa o tom účinnosti slova, které vdýchne vlastně život golemovi, nebo který máte to ve fantasy, že prostě člověk vysloví nějaké slovo a tím pádem se stane něco spektakulárního. Poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, je trošku jakoby neúplně jakoby teoreticky, systematicky vedená věc. Je to něco, na základě čeho jsme se i s Lubošem seznámili, já jsem měl před nějakými 5-6 lety na PAFu v Olomouci přednášku o něčem, čemu říkám přebytek možného. Přebytek možného je samozřejmě odvozen od toho, čemu Marx říká přebytek hodnoty. Přebytek hodnoty je vlastně rozdíl mezi ziskem a náklady. To vlastně zisk pro zisk. Podobným způsobem tento pojem používá Lacan, když mluví o přebytku slasti. Je to slast, která překračuje pouhé uspokojení. Je to prostě slast pro slast. Žižek to pak ilustruje Coca-Cola, kdy říká, že čím více ji pijeme, tím víc poníží zníme. Nebo když mluví o slasti z morálního pocitu, že čím jsme poslušnější, tím více cítíme provinila.
A ja preto používam pojem prebytek možného v souvislosti s počítačem ako niečo, čemu intuitívne rozumíme, že nám skýtá nejaké možnosti. A tých možností je vlastne nepredstaviteľné, že bychom je byli schopni vôbec vymenovať, tých možností, čo nám ten počítač skýtá. Stejne ako dá sa to pripodobniť vlastne, když vedete do knihkupectví a ste knihomol, tak máte ako i ten pocit, že kdybych měl dostatek peněz a času, tak bych si přečetl tohle, všechno prostě. A stejný pocit vlastně já mám, a myslím, že i spousta lidí vlastně z toho počítače, že tam je něco iracionálního, co mě vlastně k tomu tahá, co vlastně se ztrácí v tom nekonečném větvení těch možností, že čím pečlivěji bych chtěl vyjmenovat ty možnosti, tak tím víc se ukáže, jak marné to vlastně je. A že vlastne to, co vlastne drží u toho počítače, že od nej nedokážu ani vstát, je práve ten dotyk toho nekonečna, ten magnet, ktorý neuvidíme, ale vlastne dokud nezmizí. A proto som vlastne i na té přednášce tehdy na Olomouci mluvil o výpadku proudu. Když vlastne sedíme u toho počítače, napojení na internet, a máme otevřeno víc okén, máme rozdělané spoustu věcí, najednou nám vypadne elektřina a ta obrazovka stmavne, tak přebytek možného je přesně to, co zmizí. Samozřejmě zmizí určité jako praktická dispozice, nemůžeme už dělat to, co jsme původně chtěli, ale právě to, co je tam navíc, to, co nás od toho drží, co nás právě nepustí, i když jsme už udělali to, co jsme chtěli, tak to je právě ten přebytek možného, který mi přišel velmi zajímavý, Luboše to inspirovalo k nějakým myšlenkám, takže jeho nechám tady tohle říct. Jenom ještě na Margo Zuzany bych zmínil, že právě s ohledem na tu účinnost těch ontologických gest se dá podle mě navázat ta McLuhanova představa toho předvídání. Dokonce to byl, myslím, takový ten americký básník, to byl takový půl na půl nacista, jak se jmenoval. Ezra Pound, děkuji. Když mluvil o umělcích jako o antén, o tykadlech národa. Já mám takovou pracovnou definici umění jako něčeho, co nám dává odpovědi na neznámé otázky. A v tom mi to dává smysl, to předvídání, že on vlastně umění předkládá nějaké odpovědi. Roli kritika pak je hledat ty otázky, na kterou vlastně to umění odpovídá a snažit se je sformulovat, vést dialog s tím uměním. Nicméně, to dávání odpovědí není pouze, nespočívá v tom reprezentativním smyslu, že by nám něco říkalo o světě. On to svět uskutečňuje. Ono je vlastně tím gestem ontologickým, který prostě přijde a tady udělá novou realitu. To je vlastně to kouzlo, ve kterém to umění podle mě spočívá. Děkuji, teď bych teda předal slovo Lubošovi a pak se dostaneme k debatě. Já jsem si připravil takový text, který se jmenuje Imaginace digitality, který zpracovávám asi 3/4 roku. Ten text je delší, než bych chtěl, takže já se ho pokusím nějak zkrátit, uvidím, převyprávět, uvidím, jak se mi to povede. Bod 1. Úvod. Přímořští básníci minulosti psali o moři. Ti vnitrozemní psali o moři jako o obloze, pak všichni společně o vesmíru jako o moři a o obloze. A nám nezbývá, než psát o tom slastném sebezapomnění internetu jako o moři, obloze a vesmíru. O tom aktuálním obrazu světa, který je odkudkoliv, který je kdykoliv dostupný a odkudkoliv viditelný, popsaný v sobě ze všech stran, psát o něm se stejnou lží, která je však snadněji usvědčitelná, psát o něm tak, jako bychom ho mohli vidět celý najednou, psát o něm, jako bychom ho ve svých básních jenom četli, psát ho tak, že se vzdáme rekvizit v dramatech našich básní, těch pohozených těl přístrojů a manuálů,
Vzdáme se důkazů současnosti, odepneme si technosvazácké odznáčky dneška, vydáme se hlouběji a vytkneme si za cíl nejmenší než ten zbavit tyto digitální rekvizity prostoru a času pořádně, neboť absence prostoru a času je digitalitě i poezii vlastní, tím se definují v naší přítomnosti, tak účinkují, když se stávají tělem básně, stejně tak, jako se stávají tajemství našeho těla, našeho myšlení. Teprve tam se začíná otevírat záhada naší současné představivosti, která má právo nazývat se současnou poezií. Tam se obnažuje tlak kapaliny našeho asociačního systému, oproštěného od trubek, hledající si potrubí vlastní dle designu tlaku, který je volný. Teprve tady se začíná rozprostírat prázdný papír, na nějž je třeba se pověsit jako na šňůru. Protože teprve ve chvíli, kdy vypínáš počítač s ohledem na počítač, s ohledem na lup vytažený na světlo, na plán horolezecké stěny, která ještě neexistuje a která vznikne v podobě nehorolezecké nestěny, se začíná rozvíjet klubko lepivých, lechtavých ocásků, jež na nás pracuje jako automička svými kartáči při cestě tramvají a během oběda. Tato chvíle si žádá aplikovat poezii na tento nejmíň jistý a nejvíc riskantní bod v místnosti, na tu sochu bodu, vytvořenou naším upcováním z nepodlehnutí celku, z iluze, že lze zvládnout nezvládnutelné, z úpěnlivého držení se rozumových vesel, která ale zběsile točí naší pramicí dokola na otevřeném moři a ta se potápí pod nákladem nabraném na nekonečné množství úzce zaměřených ostrůvků. Tam někde se vytváří pocit nejistoty, nemísta, neprostoru. Tento bod, tento polotovar bodovosti čeká, až na něj upřeme imaginační zbraně tropů, které leží ladem, které bytují v přírodní, hospodské, konceptuální, angažované bytové městské lirice, které se mu nevěnují, a marně se pokusit zachytit digitalitu samotnou, rozmrazit stuhlý polotovar a začít ho číst doslov, která mají všichni před nosem, tak jistě a nepochybně před nosem, jako monitor. Bodiště, jehož důležitost dokazuje jen police prohýbající se příručkami, jak zacházet s příručkami. Neboť všichni palčivě cítíme hroty našich tužeb roztočené centrifugou počítače, které se jako popínavá rostlina, pod níž se s vypnutím počítače zbořil dům, lámou, ohýbají a začínají si frenetickým opracováváním nejdostupnějšího materiálu stavět vilu s dosud nevídanou, naprosto nerozumnou architekturou, dle svého tvaru, nabitého v prostoru, který není. Dle tvaru, který je tvořený smířením s nemožností pochopit a popsat plně moře i oblohu a přesto denně provozovat její popisováním. Staví si nebývalou chatu, která je stvořená imaginací digitality. Bod 2. Do zhasnutí monitoru hrozíš, jako když fízlovi někdo uteče. Vypínám to. Teď. Když se procházím webovými stránkami, zažívám na vlastní kůži umírající přítomnost. Zapomínám se. Ocitám se v útulném pokojíčku nesebe, do kterého se občas jako bušení na dveře ozývá povinnost přítomnosti. Někdy je téměř neslyšitelným svědkem asociačního řetězce, který se odehrává v nudli facebookového feedu, z kterého odskakuji do kaskády nových oken s Wikipedií, s rozvětvenou sítí hypertextů, v kterých se jako žák první třídy stokrát dívám na 100 konců učebnic, klováním v hnízdě bizarních tagů na pornoserveru, digitální knihou, kterou nechci přečíst celou, v níž listuju stejně jako lovec zírá nad hladinu, s e-shopem s předměty, které nejsou nutné, ale které se nějakým způsobem vztahují k nejlepšímu řešení
mojí praktické situace, kterou dlouho odkládám a které se zhmotňují jako cotrlté odpověď na sílící bušení rozumu na dveře. To dohromady tvoří matrici, mapu, nějaký rejt, který se neustále přepisuje, rozšiřuje a který s vypnutím počítače nemizí, nezůstává vypnutý. Ze subjektu se skrz sebezapomnění počítačem stávám já, které přestávání subjektem při vypnutí počítače vyplývá v subjekt více nasycený o já. A v tomto boji tkví, dlí, klíčí, skrývá se podle mě zárodek imaginace digitality. Ta nasycenost, která je povahou svých komplexních příčin, z nichž mě bude zajímat jen ta malá část, část týkající se poezie a psaní, natolik nepodobná tomu, co známe z jiných činností, třeba čtení knížky, dívání se na televizi, řízení auta a tak dál. Ta je možná, ta nasycenost je srovnatelná jen se zápasem, který zažíváme při psaní. Když jeden britský básník, Marcus Vicker, v závěrečné strofě básně, která se jmenuje Óda na brouzdání webem, píše: ujmi se mě, hýbej mi očima, z jedné podívané na druhou. Popisuje stav totálního odevzdání absenci času, který je reflektováno zpětně básní, tedy s vědomím konečnosti. Ale do něhož se chce vrátit. A k němuž se díky psaní přibližuje. Dotýká se ho a vyslovuje se tak k momentu, který známe velmi přesně. Momentu, kdy počítač vypnout nechceme, anebo vůbec nedokážeme. A ještě víc, Vicker totiž žádá, aby ho to sebezapomnění, ta absence času vedla, aby ztratil svou moc. On chce, aby síla, jež ho připoutala, dostala nadvládu nad jeho aktivním přístupem, aniž by se ztratila kvalita aktivního přístupu. On žádá internet, aby ho sebezapomenul navždy, ale tak, aby ho sebezapomenul, jak on sebezapomíná sebe, aniž by proto cokoliv musel aktivně udělat. V tom Vickerovo ujmi se mě je obsažená prosba, aby byla přijmuta možnost nabitá nad frustrací z omezené neinteraktivní televize, moc vydobitá na úkor fragmentarizace a obětí pevných bodů naší mysli. V tom ujmi se mě je volání po jakési umělé inteligenci, která by podnítila soud jeho pojetí podívané. Není to ale vlastně pocit, který všichni vlastně známe dobře. Ta chvíle, kdybychom podepsali, nainstalovali cokoliv, abychom nemuseli vypnout počítač. Není to chvíle, na které staví všichni operátoři, kteří draho nabízejí do koupení dat nad základní balíček. Když ta únava těla nutí naší mysl, která je unavená ještě víc než to tělo, je unavená tak, že se musela vypnout, proto hýbej mi očima z jedné podívané na druhou. Únava těla pak nutí ještě unavenější mysl, aby se stala myslí znovu. Bod 3. Internet se píše anebo čte. Paralela mezi užíváním internetu a tvůrčím psaním vyvstává při čtení knihy Maurice Blanchota Literární prostor. Abychom si rozuměli, když říkám užívání internetu, nepředstavujte si vyhledávání v jízdním řádu. Mám na mysli zajímavější moment, a to podléhání internetu. Volný pohyb, pro který se vžil termín brouzdání nebo surfování, který ale dneska už je tak rozdrobený jednotlivými službami, že tato činnost je spíš pomenovaná podle názvu těch služeb, jako Facebookovat nebo podobné věci. Blanchot v té
v první a v nejzajímavější kapitole, která je nazvaná Esenciální samota a podkapitola Fascinace z absence času, popisuje vztah autora a textu. A mě vlastně baví si představovat, že mluví velmi srozumitelně o dnešním daleko masovějším způsobu zažívání, než je ta exkluzivní pozice autora kdykoliv před rokem 55, kdy ta kniha vyšla. Blanchot totiž představuje popis podezřele současného zápasu, jehož klíčová slova by mohla znít samota, soustředění, absence času, dílo, neukončitelnost, nepřestávající, čirá pasivita bytí, nerozhodnost, znovu začínám. Co pro Blanchota znamená psát? Psát znamená propadnout fascinaci času z absence času. Psát znamená vydat se neukončitelnému. Psaní je živlem zapomnění. Spisovatel, který podlehne esenci neukončitelnosti, nemůže dát svobodný život svým postavám, ale pouze se skrze ně snaží zachránit vazby se světem, když je psaním zavlečený mimo sebe. Psát znamená náležet stínu události. Psát znamená pobývat tam, kde se zde zhroutilo v nikde. Psát znamená pobývat v mrtvém čase. Psát znamená uzavírat se ve své neosobní anonymní afirmaci. Psát znamená stávat se ozvěnou toho, co nemůže přestat mluvit. Myslím si, že popsaná zkušenost s psaní je nejpřesněji popsaná zkušenost člověka, který propadne hlubokému brouzdání, surfování, rauši, groovu, těku nebo soustředěné práci, bezmyšlenkovitému klikání. Když nás internet žene rychlostí nejlepší knihy pomocí svalů nadopovaných nutričními produkty attention ekonomiky. Myslím, že poezie je už dávno schopná srozumitelně mluvit o digitalitě, a ne proto, že by básníci získali nějakou novou schopnost, ale proto, že doba dospěla do fáze, kdy je velké části lidstva skrz zážitek s počítačem srozumitelná situace zápasu tvůrčího psaní. Bod 4. Imaginace digitality, ne digitalita imaginace. Já se to pokusím nějak zkrátit. Tady je vlastně velmi zajímavý, jak se prolíná za poslední rok konceptuální umění a poezie. Vznikl tady nový termín, který se jmenuje arcipoezi, kterýmu loni bylo věnováno několik esejů, výstav, tematických čísel časopisů. A dokazuje to, že o poezii je v uměleckých kruzích vlastně zájem. Skoro se až jakoby zdá, jakoby konceptuální umění ukradlo poezii trh, na který sice nikdy nemířila, ale vlastně s tím trhem vlastně je to jeviště. A já si vlastně myslím, že to, co můžeme skrz tady to pozorovat, je to, že umělci jsou vlastně daleko schopnější v tom, jako rychle se skrz poezii, kterou mnohdy neovládají dobře a musí, spousta jejich veršů jsou fakt špatný, ale dokázali se chopit jakoby tématu digitality daleko líp, a než to zatím dokázali básníci. A je to hrozně, já mám třeba hrozně rád skupinu Metahaven nebo člověka, který se jmenuje Atkins, který dělá takový CG avatary, který nechává promlouvat velmi poetickým jazykem a tak dále. To, co my můžeme pozorovat na té básnické scéně, jak se básnická scéna vyrovnává s digitalitou, je vlastně to, co já označuji jako digitální imaginaci. Čili jsou různý experimentální poezie, která se zabírá kódem, experimenty s hypertextem,
poezie, která je vizualizovaná různým způsobem, jsou to 3D básně a těch jakoby různých podob, jakoby digitalizovaný imaginace nebo digitální poezie, je ještě pojem jakoby digitální literatura, tak je jako přehršel. Ale vlastně ta poezie, dle mýho, v tom vlastně jakoby neobstojí. To, co je poezie, je vlastní a je tisknutelnost. To, a tím nemyslím to, že by poezie měla být vytištěná, ale ona je tisknutelná i ve chvíli, kdy vytištěná není, ale mohla by být. Další jakoby zajímavý proud, co se děje v současné poezii, jsou vlastně velký jména konceptuální poezie, jako je Vanessa Place nebo Kenneth Goldsmith, který úplně odvrhli lyrický subjekt, to je to já v básni, a používají texty, které apropriují, berou texty z novin a vlastně tvrdí, že se vzdávají autorství těch textů. Vlastně jakoby to, že je napsali, nebo lyrické já, nebylo vlastně vůbec důležitým. Zajímavý tak je, že vlastně literární scéna je vlastně dost začátku jako odvrhávala a ujala se jich ta umělecká scéna, ale to novátorství vlastně spočívá pouze v tom, že jejich artefakt není obraz, ale kniha, jinak jakoby ta metodika, ten postup je vlastně jako avantgardní, je vlastně starý, takže tam vlastně ta imaginace digitality taky jakoby by nevzniká. Poezie má taky svůj post-internet, který se říká FLARF. FLARF je asambláží různých internet-based zkratek a různých jako apropriovaných textů z Messengeru, komunikátorů a tak dál. Na FLARFu je hrozně zajímavý to, že jako míchá nejednoznačnost a ironii, což je vlastně hrozně zoufalý čin. Jako, to vlastně jako nešťastně vtipný. Kdy oni jako nezáměrně odhalujou vlastně nemožnost cokoliv vyjádřit. Já tady mám, to bych vám chtěl přečíst, jednu poezii, jednu báseň. To ještě nezvládnu, ještě neuběhlo tolik času, ne? Ještě tlačíš. Tak vám přečtu jednu báseň a pak ještě něco budu muset říct a nějak to ukončit. Googluju se. Od Mel Nichols. Googluju se. Chci, abys mě měl rád, když se cítím zle. Chci, abys mě googloval. Hledám se. A chci, abys mě našel. Googluju se, abych se ti připomněla. Já negoogluju někoho jiného, když myslím na tebe. Googluju se. Och. Já negoogluju nikoho jiného doma uprostřed noci, googluju se. Já googluju sebe a vím, že dřív než já každý blbce podívá, jak moc googluju se, klikni si and přidej si mě, and šťouchni mě. Já negoogluju nikoho jiného, když myslím na tebe, googluju sebe. Och, já negoogluju nikoho jiného doma uprostřed noci, já googluju sebe. A líbí se mi, co vidím. Och, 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 já se nemůžu přestat googlovat. 1 690 000 výsledků pro googluju sebe. Když se chvíli negoogluju, slunce září ze tvých tváří. Jsem jedna z milionů, kteří se neustále googlují, chci tě mít pro sebe. Negoogluju nikoho jiného a když na tebe myslím, googluju se. Och, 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 och. Tak to je FLARF. To ta nejednoznačnost, ironie, nějaký to, co já se ještě musím tady vyjádřit, jak to vlastně je s českou poezií, protože česká poezie je na to mimořádně jako chudá, na pokus tematizovat zkušenost z mediality či digitality. Vlastně nejvýraznější je asi několik jako pokusů, které jsou vlastně to, čím říkám já, digitální imaginace. Pořád tady jaksi jakoby žije jakoby téma básníci vzešlý z internetových fór typu Písmák,
což mně přijde, že jako tohle uvádět do nějakých jako seznamů o současné poezii, to mi přijde jako trapný. Protože to je vlastně otázka publikování textu na internetu. Vlastně je to záležitost jak jako průmyslná, jako nakladatelská. Za páté. Poznat imaginaci digitality nemusí být snadné, protože se nemusí vyznačovat digitálními rekvizitami a ornamenty. Ale jsou to básně, které imaginaci digitality probouzí. Ještě tady musím říct, a pak už to bude o tom. Já bych tady chtěl ještě přečíst jednu báseň Roberta Krumhanzla, která souvisí s tím, co jsem teď řekl. Neslyšíme snad hudbu daleko spíš celou? Podle hlasů se snaží rozpoznat, kdo spolu mluví. Zatáhlo se, zvedl se vítr. Vlahý šum stromů přehlušuje vratký déšť. Ten, kdo pochybuje, proti tomu, kdo váhavě i je. Pak myslí na to, kde všude by nyní mohl být. Snaží se připamatovat si, kde nyní je. Hlasy jsou rozpité. Jak to, že ví, že jsou to hlasy? A přitom rozumí tomu. Jsou věci, které člověk přijímá ze zvyku. Neslyšíme snad hudbu celou, i když hraje tiše? Neslyšíme snad hudbu daleko spíš celou? Já jsem schválně vybral báseň, v který není žádná jakoby digitální rekvizita, žádný počítač, notebook, telefon, v podstatě nic, ale já bych tuto báseň jako označil za mimořádně vědomou si digitality. Myslím si, že bez zkušenosti s počítačem by tahle ta kavárenská situace byla jiná. A to je ta jako jistá jako subtilita imaginace digitality, proč si myslím, že má cenu jako o tom mluvit a proč má cenu to jako vymezovat proti té digitální imaginaci. Bod 6. Imaginace digitality je obrácená osmóza, při níž tekutina prosekuje z více zhuštěného do méně. Bod 7. Závěr. Utíkám s nabíječkou, protože utíkám s nabíječkou, pak to pasuje, pasuje a nic než to. Kopie všech pokladů světa omamně začínají zářit. Poprosil naše hosty, jestli mají nějakou reakci na to, co jsem mezičasem řekl. No já by som mala asi dosť. Já si myslím, že ta esej akože velmi silno reagovala na 90. roky, čiže to bylo jako keby strašně veľa takých tém, které fungovaly vo vnímaní virtuality, digitality, kybernetiky jako také v 90. rokoch v zmysle virtuality, která je bez těla. Toto se v teorii dávno všetko odstránilo, jako keby my tím, že jsme na počítači, to znamená, že jsme na Facebooku, kde máme vlastné meno, to neznamená, že jsme tam bez těla, to znamená, že takisto jako telefonujeme s někým, kde máme nějaký hlas, tak tuto prostě nějaký máme hlas, kterým si četujeme, že vlastně ty idei
toho, že tu máme nejakú akože bezstielovú existenciu v virtuálnej realite, sú dávno prekonané. Idea toho, že tam nie je žiaden čas a priestor, je dávno prekonaná, pretože to, akože, či chceme alebo nechceme, toho času sa nezbavíme, ten čas plynie a ten čas, akože tu ste videli, že plynulo 33 minút, 40 minút a tak ďalej a ten čas stále plynul, takisto ten priestor stále plynie, sme stále v nejakom, proste my sme tri trojdimenziálne telá, ktoré fungujú v trojdimenziálnom priestore a ten priestor nie je akože virtuálny v zmysle, že neexistuje, on existuje, on má proste nejaké fyzikálne ako keby koordináty, ktoré tým, že ich neviete chytiť, neznamená, že neexistujú. Takže ako keby tá virtualita, vnímať ju ako niečo prchavé, beztelé, naše entity ako prchavé, beztelé je proste rok 93 a nie akože 2017. Takisto ako keby vnímanie, tam bolo keby strašne veľa vecí, hej, že ako keby hlavný čo sa to strašne ovnímalo, bolo to, že tá poézia nefunguje v čase a priestore, no poézia bola napísaná nejakým autorom v nejakom čase, v nejakom priestore a referuje na nejaký čas a priestor a to, že niekde niečo píšeme, je tiež časovo-priestorová aktivita a to, že to niekto číta na inom mieste, v inom priestore, s iným svojim telom, svojimi očami a ostatnými ľuďmi, ktorých proste buď vníma alebo nevníma, je tiež časovo-priestorová aktivita. Čiže to všetko, ja som veľmi pragmatická momentálne, ja nie som veľmi akože náchylná na ako keby virtuálne vnímanie všetkého plynulého, mizivého a tak ďalej, pretože akože tá realita podľa mňa nás úplne nepustí. Takisto keby tam bolo akoby viacej takých vecí, hej, že FLARF nie je len post-internet je niečo iné ako FLARF. FLARF je keby nejaká odnož, kedy si autori googlia proste svoje básne, zadajú nejaké zásadné heslo a proste riadia sa tým, čo sa ďalej tam keby vyplynie. A post-internet je akoby prepojené s vizuálnym umením a vlastne autori reagujú už na tú post-internetovú situáciu. Väčšinou tam dávajú nejaký vizuálny obsah, väčšinou riešia ako keby Facebook, čiže to sú dve oddelené veci, není to to isté. Takisto konceptuálna poézia je trochu iná ako FLARF. Tí autori, ktorí riešia konceptuálnu poéziu, málo kedy riešia digitalitu. Vanessa Place vôbec nerieši digitalitu. Kenneth Goldsmith čiastočne, ale tiež neveľmi. On len povedal, že vytlačte si internet. A vôbec si zásadne teda nemyslím, že literatúra a poézia ako taká by mala byť tlačená. Ona prvotne bola orálna, vo svojej dávnej histórii bola vždy orálna a vlastne ako keby, keď sa chceme dostať buď už od tej minulosti alebo tej súčasnosti, tá tlačená literatúra bola nejakou jej fázou, ktorá začala najprv prepisom kníh, potom bola vlastne ako keby utlačená tou Gutenbergovou dekádou, to bola celá dynastia a momentálne vlastne ten počítač umožnil iné spôsoby písania. A tiež vôbec nie je pravda, že vlastne digitálna, vizuálna, zvuková, performatívna poézia sú niekde strašne in a pretláčajú tú tlačenú. No, zoberte si situáciu v Čechách, kde nemáte jedného digitálneho básnika, čiže povedzte mi jedného digitálneho básnika, ktorého poznáte na celom svete. No, tak asi sa tu nemusíme rozprávať o tom, že tá vlastne tie iné formy literatúry vytlačujú tlačenú, skôr ako keby je stále tá snaha tej tlačenej, ako keby si udržať tú svoju nejakú pozíciu, namiesto toho, aby začala premýšľať o nejakých možno aj iných nových formách, hej, že každý nech si píše, ako chce, s témami, ktorými chce, spôsobom, aký chce, ale nemusíme ostatným ľuďom rozprávať, že toto je tá správna forma poézie, pretože podľa mňa správna forma poézie neexistuje. Každá forma má mať nejaké svoje obecenstvo, nejaký svoju audience a každý teda nech si nájde to, čo mu sedí, ale určite tam nefunguje niečo, čo je ako keby dané a priori, že toto je teda to správne. To by bolo veľmi obmedzujúce v súčasnej postdigitálnej, postinternetovej, neviem čo, traumatickej spoločnosti.
Já myslím, že jsi to nepochopil úplně dobře. Ten tvůj pohled je jakoby teoretický. Já vlastně jsem mluvil o vlastním zážitku. Já nepopírám, že máme oči a těla a tak dál. Jo. Ten můj popis byl já jsem přirovnával to schválně to tvůrčí psaní k tomu zážitku z nějakého jako hlubokého brouzdání. A já jsem se snažil jakoby popsat, co se děje. Ty v tu chvíli jakoby nevnímáš čas, ty se ho neměříš, jako že by si řekla, uplynula minuta, uplynula no, druhá a tak dále. Já ano. Já píšem a stále vnímám čas. A to je jaká obsese, nebo? Ne, to je podle mě normální konceptuální tvůrčí proces. Normálně si zaznamenávám ten čas, normálně vnímám. Ano, přesně, normálně vnímám čas, ano. Všichni vnímáme čas, jej stělesňujeme ten čas, ale myslím, že to, k čemu Luboš směřuje, spíš ten zážitek toho sebezapomenutí, toho pohlcení, když se díváš na film, tak tě pohltí, tě vtáhne do děje, to je to. No ano, ale to je vlastně jako keby, hej, že nezabudneš na to, že ty sedíš na tej pohovke a si tam Zuzana Husárová a nejakým spôsobom ten film na teba spätne reaguje. Takisto ako keď píšeš, nezabudneš na to, že ty si píšuci subjekt a nejakým spôsobom predávaš tú informáciu, akýmkoľvek spôsobom. Akože ja neviem, kto kedy zabudol na to, že je, keď písal. No mediálny psaní, áno. Není to nereálny, tak na drogách tiež zabúdame na bars, čo hej? Akože môže niekto zabúdať? No jasne, tak ako pracuješ na počítači, ne? No myšlenkovo, no. No ale tvých schopností si ty. Akože... Ale já to jakoby srovnávám vlastně to tvůrčí psaní s digitalitou, čili to je jakoby je na místě, jenom ten počítač je, já jsem tam mluvil o tom, že jako je to jako trochu centrifuga, že to jako urychluje, že to jako nakopává, že to je vlastně denní zkušenost jako všech. Ne jako tvůrčí psaní, vlastně každý tady vlastně, no, to je jiná věc. Zaujíma, no. Akože jde o to, že ako vnímáme ten proces toho tvůrčího psaní. Mm-hmm. Ja nezapomínam ani na seba, ani na čas, ani na priestor, ja to tam priamo tematizujem, hej? Mm-hmm. Čiže... No, to není přece jako buď, nebo buď zapomínáš, nebo nezapomínáš. To je určitou škálu, která velmi často souvisí s tím, jestli je to člověk vtažen do něčeho, nebo jestli se nudí. Když se člověk nudí, tak ten čas vnímá víc, takový ten měřitelný čas. To je taká zase taká strašná polarita, hej, že akože, nie, mňa baví písať poéziu, ináč by som to nerobila. Já myslím, že už jsme sebe zapomněli na tu diskuzi, která tady je trochu probíhá. Jestli můžu do toho zasáhnout. Hmm? Já jsem si vlastně teď jsem hodně přemýšlel o tom, co vlastně ty různorodé příspěvky spojuje, nebo jestli můžu dál přemýšlet trošku nahlas, tak vlastně mě hrozně zaujalo, jak se pracuje s tím textem, nebo jako s textem, jako s nějakým formátem, textem jako nejenom s nějakým médiem, ale jako takřka jako fyzickým interfejsem. Když Richard mluvil o té prázdné stránce, která už jako strukturuje nějaké přemýšlení i na příkladu vizuální poezie, že ten formát se stává předmětem té digitální jako spekulace a imaginace. Když Zuzana mluvila o těch imaginárních jako médiích a imaginárních jazycích, které vlastně jdou proti logice té sdělnosti nebo komunikace, podobně jako ty, když si ukazoval, jaký jazyk má vůbec ontologickou relevanci na těch příkladech, kdy jako se něco děje, stává skrze vlastně to, že to nachází nějaký jazykový třeba vyjádření a pak jsme měli jako perfektní, myslím, performativní jako ukázku toho, co ten jazyk jako dělá, když jako klouže, ať už kolem nás nebo jako do nás v prostřednictvím tady tý jako budování tady tý digitální chatičky od z Lubošova bodu 1, tuším. A všechno se mi zdá, pardon, už nebudu zdržovat, všechno se mi zdá, jako kdyby opravdu odpovídalo té poezii,
ve smyslu jako nějaký práce proti jazyku. Jo? Jako kdyby poezie byla vlastně takový jako předjímání té digitality, jako kdyby poezie byla práce s tím nevyřčeným, práce s tou virtualitou, kdyby poezie vždycky říkala to, co právě jakoby neříká. No? Tak jenom jestli třeba tahle ta domněnka je správná, jestli tohle opravdu ty vaše perspektivy dokáže spojit. Určitě, tak asi jsi narážel právě na to, že ta poezie vlastně pramení vlastně z toho porozumění, že ona nemá ani tady to znamená, jako spíš něco dělat, což vlastně je vlastně vyjadřeno už tím slovem poezie, od slova pojej, má něco dělat nebo tvořit. Já jsem o tom mluvil v souvislosti právě s tou fikcí, která není jenom něčím nepravdivým, ale že ona něco dělá, něco uskutečňuje. Tohle bych tomu asi řekl, že ta souvislost tam byla dobře odhadnutá. Děkuju, jsem spokojený. Jo. Já bych na to jenom stručně navázal, v tom případě si myslím, že u stolu sedí jeden básník, respektive básnířka, protože její slova něco dělají, když produkují digitální imaginaci, a to je Zuzana. Pan Svoboda pouze tematizuje určité střípky motivů z digitální kultury, ale tímhle touhle cestou se o ní opravdu nedozvíme vůbec nic. Vy jste tam říkal napřít tropy směrem k digitalitě. Mluvíte o digitální imaginaci, ale to není žádná imaginace, když do básně nebo do takového lirického eseje prostě zmíníte pár nějakých jako povrchních jako pojmů, které nám neříkají vůbec nic. Poezie podrývá jazyk, rozkrývá jeho fungování, reflektuje samu jazykovost toho textu a komunikace. Tohle naprosto nestačí. A poezie skutečně nespočívá v tisknutelnosti. To se na mě nezlobte, to opravdu je naprosto směšný. To jako, bylo to velmi jako zrychlený. Jo? Ty to berete hrozně definičně, já jsem to bral jako sled nějakých věcí, kterých jsem sledoval, jako téma, který je hrozně jako vlastně jako náročný, jako imaginace, digitality. Já nejsem literární teoretik, to jste vy, a čili já se to pokouším, jak nejlíp dokážu popsat z perspektivy básníka, ne vlastně literární vědy. Já si myslím, že tady byly tam jako velký skoky, jo, já vlastně, to už tady řekla jako Zuzana, postinternet a flarf není jako jedno, jako neznamená to samý, to jsem ani vlastně tam jakoby neříkal, myslím, že takovýhle možná posunu jako v tom, v týmy eseji bylo jako možná víc, ale ty důležitý premisy, jako poezie a tisknutelnost. Jo? Proč jsem o ní mluvil? Já jsem o ní mluvil proto, protože to téma i třeba tady jako v českém literárním provozu se jako hodně řešilo, jako téma literární digitality a digitální literatury, to jak publikovat na internetu a já nevím, právě ti básníci vzešli z internetových fór a tak dál, ale neřeší se to podstatný, a to je jako jak se ta digitalita jako propisuje do té poezie ne způsobem jako vydávání, ale jak se jako dostává do těl těch básní. Takže ta tisknutelnost z mé strany byla jako provokativní, jako kontrapunkt toho, že digitální literatura jsou básně zveřejněné na internetu, nebo hypertextové experimenty, nebo básně, které mají nějakou digitální podobu. Že vlastně ten progres z hlediska poezie a digitality já vidím na té opačné straně. Jde o to, aby ta digitalita nebyla jenom explicitní, že to nemůže být vlastně tím definičním požadavkem od ní. To, co vlastně Luboš vlastně chce, je, aby ta digitalita v té poezii byla implicitní. Proto to ilustroval to poezii, ve které nezazní ani jedno slovo, které by nějak přímo čase souviselo s digitální technikou. A to je vlastně ta otázka, jestli vlastně možná, nebo jak by mohla vypadat ta imaginace digitality. Ono by možná stačilo, kdyby jsme začali, nebo vy jste začali trošku jako od kritičtějšího přemýšlení, od těch
pojmů, od kterých se odrážíte, co je to vlastně digitalita. Já jako vlastně nevím, co tím přesně myslíte. To jsou to digitální technologie, nebo digitální média, nebo přišel digitální... Přišel jste předtím, než jsem mluvil já, nebo potom? Já jsem přišel trošku později, tak to se omlouvám. Digitální kultura. Já spíš reaguju na ten esej, který jsem slyšel celý. Tak tam by možná se to pak jevilo přesněji. No. Já myslím, jenom v té básni Roberta Krumphansla nebylo vůbec nic o digitalitě nebo s digitalitou implicitně související. Ne, to je opravdu škoda, že jste přišel po té, co jsem mluvil, věřím, že poněkud rozumitelně o tom, jak já, Luboš, rozumím digitalitě. Jen už to teď nebudu usraňovat, protože... Môžem ešte? Tu je ako keby možno, že aj zásadný ten rozdiel, že sme v Čechách, a Čechy sú v tom také špecifické, že tu temer neexistujú digitálni básnici, tu je ako keby strašne málo aj tej technológie, ktorá je tematizovaná v literatúre ako takej. U nás na Slovensku sme mali od polovice 90. rokov zo skupenie básnikov, ktorí publikujú, fungujú pod názvom Generátor X. Sú to podstatní štyria básnici, Habaj, Šulej, Hablák, Mačovský, spolu písali tak, že to bolo vlastne štyria básnici, ktorí si navzájom posílali básne e-mailami, potom do nich dopisovali, čiže aj tá forma nejakým spôsobom vlastne ako by reflektovala tú digitalitu, tie básne reflektovali digitalitu. Čiže my to tam máme od 90. rokov úplne normálne prítomné, vôbec to nikto nerieši ako niečo nové, neexistujúce, je to úplne súčasťou už 25 rokov vlastne ako keby tej slovenskej poetickej kultúry, čiže tam je aj tá otázka, že ako keby kde sme, kde sa pohybujeme, ako je to tematizované, hej, že oni to mali aj v procese, mali to aj vlastne v tých témach, ktoré riešili. Habaj vydal teraz knižku Carput Mortum, kde rieši posthumanizmus, kde rieši robotov, kde rieši nahé androidky, ktoré lirický subjekt objímajú po 20. rokoch a tak ďalej. Čiže ako keby u nás to veľkí básnici majú normálne prítomné vo svojich dielach, či už ide o to, že to tam reálne reflektujú, akože priamo slovami, alebo vlastne sú tu digitálne ovplyvnení a majú to v tých básniach prítomné a priori, hej. Možno, že tá otázka, keď vlastne nechcete, aby sa to riešilo len teoreticky, je aj vlastne opýtať sa, spraviť rozhovory s básnikmi, ako vlastne vnímajú tú digitalitu v básniach, ako keby, keď to vlastne nechcete vyslovene riešiť teoreticky a chcete to riešiť cez to ako keby kreatívne písanie, už akokoľvek to nazveme, pre mňa je zaujímavejšie, je to ako keby zvukové, ale ako keby budeš aj strácanie sa v čase, tak možno, že toto je spôsob, hej, že vydať rozhovory s básnikmi. A jak to by prišiel ten Krumphansl? Protože mi se zdá, že když mluvíš, tak jakoby neustále jakoby se stavíš proti tomu na základě toho, té explicitní digitality. No mně přijde, že vzhledem na Čechy, kde máte nula digitálních básníků, stavat se proti digitálním básňám je absurdné. Čiže... Globálně. Ale jakože globálně, však jsem se pýtala na AVU, to jsou jakože studenti digitality, hej, koľkých digitálnych básnikov poznajú a nula. Čiže ako keby vy v literatúre, v poézii máte oveľa viac básnikov, ktorí tematizujú digitalitu, než tých digitálnych básnikov. Čiže akože môžete sa voči tomu stavať, ale neviem na základe akej oprávnenosti. No ja myslím, že to vůči čemu sa Luboš staví je... Oboje ste sa zmínila. Jednak títo tematizujú i tí tzv. Digitálni básnici. No. On chce dojít dospět ještě k něčemu, co stělesňuje, co uskutečňuje tu digitalitu, aniž by si vypomáhalo digitalitou, tím jasným odkazem na nějakou techniku digitální, anebo vlastně používáním té digitální techniky. Ani jedno z toho, vlastně to je ještě něco jiného. No ale já si nemyslím, že to je až také těžké.
lebo vlastne ako keby, keď on popísal tie procesy tej digitality, tak ich môže nejakým spôsobom premyslieť, ako by mohli fungovať v tej básni. No tak ja mám rada médiá a ja budem ako keby tam dávať aj vlastne fungovanie dát, proces dát, zvuky dát, vizualizáciu niečoho a tak ďalej. Čiže akože ja nemám dôvod voči tomu ako keby sa obhajovať, pretože to okrem mňa temer nikto na Slovensku nerobí. Tak na čo by som ja hovorila, že nepoužívajme slova o digitalite, robme to všetko natívne, keď to ľudia normálne robia, hej? Tak keď by ste si zadali na to výskum, tak určite ako keby témou digitality, ako procesuality nejakých dát a plynutia sa ľudia zaoberali od 60. rokov v Čechách, podľa mňa. To by ste našli od experimentov, od koláža, keby ste si spravili akože výskum. Mm-hmm. Ja bych nerad, aby sme propásli tú možnosť dát ešte nejaký možnosť ptáť sa z publika. Teď jsme se zorientovali, víme, že poezie je na digitálních médiích, je o digitálních médiích a pak je ještě v jiném smyslu digitální, to dejme tomu, že máme už probraný. A teď, kdyby zase se opravdu z publika odvážil někdo zeptat? Ne? Někdo z hostů, panelistů, otázku? Já bych rád třeba zapnul Richarda, jestli ještě možný ho zapnout. My jsme ho ani nevypínali. Otázka, že on se vypol. No. Ah. Já jenom jsem ještě chtěl jakoby reagovat na to, co jsi říkala. Ono to moje vymezení nebylo nějak, jako, že by bylo nějak významně negativní. Jo, já jsem jenom chtěl představit to, co považuji za zajímavý na poezii a digitalitě. Jo, že to, že se vlastně nemusela obhajovat, nebo to tak vlastně jako nebylo myšlený. Jo. My se tady jako snažíme jenom pokusit se dobrat, jak ta představivost prostě souvisí s užíváním počítače, digitálních médií a tak dál. Protože ty, když si dáš ten úkol, že píšeš báseň a nepoužíváš technologii jako rekvizitu současnosti, jako že je v ní počítač, že ten počítač je na stole, že já k tomu stolu chodím, že počítač má speciální stůl a teďka už jsou notebooky, ten speciální stůl už ani není. Jakoby, že se kolem toho hrozně věcí jakoby mění, to, že to má svoji fyziku, jako že si můžeš scrollovat, že prostě ty řekneš scrollovat a zároveň je to pohyb odtud, prostě sem, můžeš to asociovat prostě s deštěm, nebo že jo, a teďka vlastně mě zajímá ten moment, kdy my ale všichni už máme takovou zkušenost počítači, která je tak výrazná s internetem, že prostě oni víme, my jsme na tom čekali každý den, my prostě nějakým způsobem jsme si zhustili myšlení, nebo umíme s tím, akcelerovali jsme se, nebo já tam používám to slovo jako rate tech, jako marně se snažím nějak to popsat i tou absencí času, proto jsem mluvil o tvůrčím psaním, o něčem vlastně podobně, jako by pro mě záhadným, proto ta, jsem zmínil toho Blanchota, jo, a když píšeš tu báseň a jsi si vědomá toho, že všichni ostatní mají tuhle zkušenost, tak vlastně dostat tu báseň do bodu, kde ta technologie není ani zmíněná, a přesto s tím rezonuje, tak to je to, co já vlastně považuji na poezii a digitalitě teďka vlastně to je jako nejzajímavější. A tím jsem to chtěl, takže to není to třeba brát jako nějaký jako méně cený, nebo jako, že bych dělal nějakou stupnici, ne, já se prostě jenom snažím co nejkonkrétně, jak dokážu dobrat tady tomu výsledku. Na druhé straně musíš uznat, že ten text je psán takový trošku manifestním jazykem, takovým apelativním, což trošku vysvětluje, proč pak Zuzana má potřebu jako... Jo, to je pravda. No,
Ide o to, že keď vlastne všetci s tým máme skúsenosť, rovnako ako spisovateľ, rovnako ako čitatelia, tak tým pádom je to všade. Hej? Uh-huh. Tak nemusíme si klásť tú otázku o imaginácii digitality, keďže je prítomná v každej básni, ktorá vzniká od roku 2000. No, jasně, to byl taky ten můj point s tou Krumhanzelovou básní. Ale teď se vlastně na to jako zaměřit a snažit se to v tom číst, to znamená uvíst to do jako života jako i literárního provozu třeba, aby se to v tom, jsme se to v tom naučili číst, jo? Protože nemusíme tam mít ty notebooky a Googly a všechno tohleto. Ano, například je jedna veľmi zaujímavá knižka, ktorá rieši mediálnu históriu a tam Siegfried Zelinsky rieši históriu všetkých typov médií od baroka. Čiže on si zobral, ja neviem, takéto svetelné projekcie a našiel si, ktorý barokový autor to kedy napísal, hej? Bol to projekt, ja neviem, 15-20 rokov, chodil po rôznych knižniciach, riešil tie rôzne médiá a našiel to už u barokových autorov, hej? Niektorých priamo aj z antiky. Čiže ja si myslím, že tým pádom tú imagináciu digitality by sme našli oveľa dávnejšie ako tú digitalitu, ktorú poznáme vlastne z tých digitálnych médií, s ktorými máme skúsenosť, ja neviem, od mladosti, od 15 rokov. Otázka je, že či chceš robiť ten výskum. Lebo vlastne ako keby to sú tým pádom princípy, tie digitality sú nielen v tých digitálnych médiách, ale sú aj vlastne niekde inde. Ja, aby sme k ním dospeli nejakým vývojom, hej, technologicky. Ja ten nechci dělat ten výskum, to by dopadlo hrozně. To musí udělat někdo, jako studoval literární vědu, komparistiku, historii. Čiže Karol Piorecký tuto, hej? Jo, takže ten, já se pouze snažím jako vznést tu otázku. Já se omlouvám ještě jednou krátce, ten výzkum dělat nebudu, protože to by bylo skutečně naprosto absurdní znásilňování textu nějakým interpretačním rastrem, ke kterému se oni sami nehlásí, to je nesmysl. Já teď jsem tomu nerozuměl. Číst veškerou poezii po roce 2000 prizmatem digitálních médií podle mýho soudu je nejlepší cesta k dezinterpretaci, pokud ten text nebo nějaké jeho textové okolí se nehlásí k tomuhle kontextu, tak nemáme oprávnění ho v tom kontextu interpretovat, nebo můžeme, ale nic nám to nepřinese. Prima. Myslím, že já se vrátím k tomu, co řekl možná Palo na začátku. Evidentně jsme přišli na strašně moc odpovědí, ale můžeme možná dneska večer přemýšlet na to, na jaké otázky byly tady ty odpovědi, protože ještě pořád nejsem v tom úplně zorientovaný. Mluvíme už necelé 2 hodiny a proto, jestli už není opravdu nějaký zásadní dotaz z publika. Můžeme, samozřejmě velmi rád budu dál třeba i pokračovat v nějaký neformální diskuzi, možná, že se přesuneme dolů do klubu a určitě budeme hledat dál otázky na ty odpovědi. Tak já vám hrozně moc děkuji. To je jako moderátor na konci zpráv. Pokusil jsem se o to. Každopádně připomínám, za 14 dní nás čeká ještě větší experiment, kdy tu přivítáme kolektiv Diffraction Series, takový pražský expat filozofický think tank. Tak rozhodně přijďte i za 14 dnů, budu se moc těšit. Děkuji.